Tenhle týden byl hodně perný, ale naštěstí jsem už většinu z něj pokryl v samostatných videích, takže tady se budeme věnovat především těm menším, ale neméně zajímavým zprávám. Možná jsou i zajímavější. Tentokrát však nebude nic o Apple, takže jako kompenzaci sponzoruje tohle video alespoň novinka pro jablíčkáře od ForSmarts. Jde o rozdvojený kabel, který je ideální k vašemu nočnímu stolku nebo na cesty. Zapojíte ho do adaptéru a jedním koncem můžete rychle dobíjet iPhone díky Lightningu a na druhém konci je zase magnetická bezdrátová nabíječka pro Apple Watch. Podle mě dost praktické. Odkaz dole v popisku. Posledně jsme začínali koncem BlackBerry, tak dneska také začneme koncem dalšího výrobce. Essential, založen v roce 2017 Andy Rubinem, spoluzakladatelem Androidu, nakonec přeci jen končí. Takže už žádné updaty pro první a nyní také poslední a jediný Essential Phone. Bohužel se tak nedočkáme ani bláznivého projektu Gem, na který jsem se hrozně těšil. Dle vyjádření společnosti, Gem jsme dotáhli tak daleko, jak jsme jen mohli, ale navzdory našemu nejlepšímu úsilí musíme udělat těžké rozhodnutí. Ukončit provoz a Essential zavřít. Je smutné přijít o dalšího výrobce, který měl tak ukázkovou podporu a zajímavé nápady, ale dalo se to po těch skandálech a potížích čekat. Škoda potenciálu. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one for me. Škoda může být také Huawei, na které si Amerika opět tento týden posvítila. Nejprve se tvrdilo, že mají důkazy proti Huawei, které má zadní vrátka v telefonech pro sledování hovorů. Důkazy sice nebyly zveřejněny, ale prý jsou. Huawei na to: zadní vrátka, na která odkazují američtí představitelé, nejsou ničím víc než rozhraním pro zákonný odposlech, tedy povinnou a legální funkcí, kterou systém obsahuje za účelem podpory vyšetřování trestných činů. Tuto funkci zajišťují operátoři, nikoli dodavatelé technologií. Což je pravda, tohle má každý telefon. Je samozřejmě otázkou, jestli Američani odkazují právě na tuto funkci, ale když nepředložili důkazy, tak kdo ví. Nicméně, potom přišla rovnou další žaloba, že Huawei krade obchodní tajemství a cizí IP. A hned v závěsu jako třešnička na dortu, tuhle zprávu mám hrozně rád, Amerika podkládá svou žalobu případem z roku 2004, kdy prý chytili špiona Huawei, který se vydával za zaměstnance fiktivní společnosti Weihua. Chápete? Weihua, taková menší přesmyčka. Prý ho chytili na veletrhu, kde potají rozdělával zařízení amerických společností a fotil si je. Což není překvapení, taková špionáž je dodnes běžnou praxí. Všude. A Huawei se brání, že daný člověk jednal na vlastní pěst. Ale to mě teď nezajímá. Vemte si z tohoto důležité. Někdo z Huawei se rozhodl špiclovat a byl tak stupidní, že ho nenapadlo lepší krycí jméno než Weihua. Jen trochu přeskládat jméno. Hlavně nenápadně, kluci. Tak úžasnou kamufláž jsem viděl naposled u Clarka Kenta. Hele, pokračujme dál. Jak už asi víte, veletrh MWC 2020 se zrušil kvůli koronaviru. Nakonec udělali organizátoři to nejlepší moudré rozhodnutí a celý veletrh letos rozpustili. Stejně drtivá většina společností dala ruce pryč. Barcelona však přijde takto o 500 miliardy eur a nevíme, jaký dopad to bude mít na příští rok. Avšak tohle byl jen můj dlouhý oslý můstek faktu, že na MWC se mělo představit LG V60, o kterém unikly nedávno konečně ve větší míře informace. Takhle má telefon vypadat. Můžeme si všimnout designu ve stylu LG V50 či Galaxy S10 se 4 fotoaparáty. Byť ten poslední nevypadá jako fotosenzor, možná jen TOF. Nicméně hlavně má mít telefon nyní čtečku otisku v 6,7-palcovém displeji, na zádech není. Jednu přední kamerku uprostřed čela, dost možná v průstřelu, 4 mikrofony, Snapdragon 865 s 5G, stále nejlepší jack pro sluchátka na trhu a baterka se má pochlubit kapacitou 5000 mAh. Voděodolnost už nepřekvapí. A já na to jsem s tím. Tohle vypadá skvěle. Plus má být z LG G9 budget dostupná vlajka se Snapdragonem 700 něco. To zní taky zajímavě. Kor, když se chce LG zaměřit těmito vlajkami, nyní na Evropu a Ameriku. Ano, prosím, dejte tomu dobrou cenu, u takové výbavy V60 možná klidně i těch 16 000 a můžeme si plácnout. Vyškolte jednou po zdražení mi desítek Xiaomi zase vy. Já vám fandím. Prosím, jen to nepodělá cena. Když už jsem byl u toho Xiaomi, modely Mi 10 a Mi 10 Pro jsou očividně venku. Všechno se o nich můžete dozvědět v samostatném videu, odkaz tady nahoře. Telefony vypadají skvěle, avšak cena základních verzí činí 16 a 20 tisíc korun v přepočtu z daní. Nechci je hned zavrhnout, to v žádném případě. Minimálně v Číně byly jako každé Xiaomi hned vyprodány první zásoby, které tvořilo až 100 tisíc kusů obou modelů dohromady. Já bych si ovšem i tak v nějaké slevě koupil možná radši teď OnePlus 7 Pro a hlavně spíše počkal na OnePlus 8, které budou cenově podobné a patrně s lepší výbavou.
a především s tím svým softwarem a podporou. Oxygen OS je lepší jak Pixel Experience. Pořád si za tím stojím. Nesmím však zapomenout ani na vlajky od Samsungu. Malá Galaxy S20 za 23 000 korun vypadá vážně skvěle. Na tu se moc těším, ta je podle mě z nových Samsungů nejlepší. Avšak zase máte už samostatné video, odkaz opět tady nahoře. Případně to hodím i do popisku videa. Chci jen zmínit, že tak jak jsem teď udělal videa na S20 a Mi 10, bych klidně i pokračoval s dalšími velkými oznámeními výrobců, které měly proběhnout na MWCčku. Tak pište, jestli má cenu s tímhle pokračovat, ať to když tak nedělám jen pro sebe, že ano. Ale víte, co ještě udělám pro sebe? Zmíním Sony. Dle úniku má přijít něco jako Xperia 9, což má být střední třída se Snapdragonem 765, ale ten uniklý render se mi nezdá. Obrázek není graficky čistý, jde tam vidět šum a podobně. Tohle by Sony na stránkách nemělo, a to obří čelo. Ostatní rámečky skoro zmizely, ale stejně to čelo nesmyslně velké. Nic v něm totiž není, jen malá kamerka a reprák. Na to takový prostor už vážně není potřeba. Podle mě je to fake. Nebo se Sony zase zbláznilo s designem. Co může či nemusí být fake, je také popis vlajkové Xperia 5 Plus, nebo Xperia 1.1, pořád nevíme. Dle vcelku věrohodného zdroje má mít minimálně jedna z vlajkových Xperií foťáky stejné jako Galaxy S20 Plus. Stejný hlavní 12-megapixelový foťák, který stejně vyrábí Sony. Stejný 64-megapixelový teleobjektiv s hybridním zoomem. Stejný 12-megapixelový širokouhlý senzor, TOF, a zaručené je prý nejen 8K video, ale hned 8K HDR video. Podezřelé ovšem zní informace, že alespoň polovina foťáků by byla od Samsungu. To by podle mě ta slavná japonská hrdost nedovolila. Hlavně třeba u Xperia 5 nebyl problém už s hardwarem. Nestačil hlavně software, noční režim, kvalita procesingu a především HDR. Tak či tak však zatím slyšíme ze všech stran, že budou mít vlajkové Xperia letos skvělé foťáky. A já se už nemůžu dočkat. Zpropadený Sony, zase ve mně vzbuzují naděje. A navíc teď i to LG V60. Jestli ani jedno z toho nevyjde a budou zase stát za prd. Musím krotit nadšení. Vzpomeň na Nokia 9. Nokia 9. Nokia 9. Nokia 9.